Prologem dnešního utkání byl pochod asi 350 brněnských fanoušků centrem města. Cílem akce bylo podpořit výstavbu nového stadionu za Lužánkami. Původně plánované termíny se totiž posouvají. Stadion nebude hotov v roce 2011 a možná ani o dva roky později. Památné bitvy za Lužánkami zažil v minulosti také současný trenér Brna Miroslav Beránek. Vždyť v dresu Slávie odehrál 128 ligových zápasů. Na druhé straně byl tento duel pikantní pro Aleše Bestu, který se v zimě nerozešel s brněnským týmem v přátelském duchu. Besta se v utkání dostal k jediné šanci. S tímto pokusem ale Bureš neměl žádné problémy. Brněnský golman se naopak musel vyznamenat protistřele Belajda, kterého uvolnil Švento. Aktivní úvod Slávie ještě podtrhla rána Hubáčka. Potom už se ke slovu dostali domácí, konkrétně Tomáš Došek. Po vysunutí od Švejnohy se brněnský kapitán prosadil po sedmé v sezóně a po 66. v lize. Převážnou většinu branek dal paradoxně za Slávii. Já měl štěstí, že ten obránce na to nedošel, že ten balon byl vyšší, že ho přelít. A já jsem tam byl sám potom na vápně, tak měl jsem dost času, tak jsem se podíval na brankáře a vystřelil jsem na zadní tyč. Myslím, že mi to docela vyšlo. Vedle Doška nastoupil v útoku od začátku mladičký Rabušic, který krátce před pauzou obešel dva hráče a předložil míč svému zkušenějšímu parťákovi. Ve druhé půli se Slávia nadechla k obrovskému náporu. Vše odstartovala střela Fosta. O chvíli později ztratil uprostřed hřiště míč Heinz. Další šanci Fosta ale včasným skluzem zneškodnil Dvorník. Po hodině hry byl v dobré pozici střídající Ivana. Brankář Bureš ale dnes předváděl skvělé zákroky. Své o tom ví také Milan Černý, který na brněnském golmanovi ztroskotal hned dvakrát. K ofenzivnímu představení přispěli ve druhé půli také domácí. Brazilec Lira ale zakroutil svoji střelu nad bránu. Po vážném zranění hlavy z finále Tip Sport Ligy si poprvé na jaře zahrál také domácí špilmacher Tomáš Polách. V 76. minutě ale pouze přihlížel největší šanci Slávie. Tomáš Pekhart si ve vápně zpracoval míč a následně jej otřel o břevno. To si myslím, že byla jediná situace, kdy jsem ji vůbec neměl pod kontrolou, takže on kdyby trefil bránu, tak si myslím, že dal gól. Mladý útočník Slávie byl ještě v jedné šanci, tentokrát ale mířil o poznání hůře. Měl jsem dvě, tři ložené šance a z toho by měly padat góly, takže asi dneska to můžu vzít na sebe, no, že kdyby jsem dal nějaký gól, tak to mohlo být jiný. V poslední minutě mohl domácí vedení pojistit Došek, nechal ale vyniknout Vaňaka. Slávisté tak nezvládli další utkání v honbě za titulem, čemuž po zápase dlouho nemohla uvěřit trenérská dvojce Slávie Jarolím Řehák. Dostáváme pod tlak sami sebe a myslím si, že zbytečně. Přestože já doufám, že už tu krizi, která nás provázela teď v těch pěti utkáních, takže stoupáme za sebou a že to nastartujeme k lepším výsledkům. My už jsme prohrávali teď pátý zápas v řadě a dneska se nám to nepodařilo dotáhnout, ale je to samý, no, dostaneme gól a pak i přes řadu šancí se nedokážeme prosadit a dneska byl jasný úkol hrát za 0, to se nám nepodařilo, takže chyba nás zádu.